ty úkoly. Nejtěžší pro mě bylo uplnit domácí úkoly včas. To bylo nejtěžší. Myslela jsem si, že můžu udělat domácí úkol, tak trochu jako ho odfláknout. Tím, že to neprošlo tak a se mi to třikrát vrátilo, tak jsem se to nakonec naučila, pochopila jsem to. Ty domácí úkoly, to jako byla občas jako výzva, ale čím těžší úkol, tím větší smysl mi to dávalo a víc to přineslo. Když jsem se pokusila o nějaký domácí úkol, tak to vždycky vlastně bylo jenom bonus pro náš vztah s naším psem. Dobře, ty. Paráda, šikovný. Pes. Najlepší priateľ človeka. Pre niektorých ľudí doslova najlepší priateľ, pre iných nočná mora. Úplně nejtěžší a takový, jako že jsem si říkala, že možná nahraju, že mě bolí břicho, byl první trénink s živýma klientama. Potom ten okamžik překvapení, kdy vlastně jsem zjistila, že to zase taková hrůza nebyla, že to bylo docela v pohodě, tak ten okamžik překvapení byl jako fakt úplně, tyjo, wow, to bylo dobrý. Když jsem trénovala Stafíka, který byl extrémně excitovaný, ale myslím, že se to zvládlo dobře. Ty online tréninky, jako když už jsem měla fakt jenom sama, jsem byla jako s tou klientkou a měli jsme tři sezení. Nejtěžší v akademii pro mě bylo zkousnout určitou zpětnou vazbu. Mluvit do kamery. Ten pocit toho, že jsem vlastně jako nejmín zkušená, když jsem pak poslouchala kolegyně studentky, tak jsem se připadala úplně hrozně, protože všechny měli nějakou představu, všechny měli nějaké zkušenosti, všechny měli nějaké znalosti, které já jsem neměla tehdy. Ale ta akademie je nastavená tak, že tohle vlastně opadlo hrozně brzo a holky se s tím vůbec nepáraly, takže nám vůbec nikdy nedali najevo, že je špatně, že něco nevíme, nebo že bychom to měli vědět jako automaticky. Všechno nám vysvětlili a všechno bylo postavené, takže já jsem se vlastně cítila v tom kolektivu hrozně dobře vlastně od první minuty.